Česká strana sociálně demokratická uspořádala v Ústí nad Labem seminář zabývající se integrací Romů v regionech. Čelní představitelé krajské sociální demokracie v čele s předsedou strany Jiřím Paroubkem zde představili svůj program na zlepšení situace sociálně vyloučených skupin, konkrétně pak Romů. Tato menšina je prostě diskriminována. Jsou to lidé, kteří mají v průměru horší vzdělanostní strukturu, horší vzdělanost než zbytek té většinové české populace. Jsou to lidé, kteří tím, že jsou už často delší čas bez práce, tak ztrácejí pracovní návyky a my s tím musíme začít něco dělat. Tak my hovoříme o tom, že je potřeba zavést sociální podniky, to jsou podniky, které by mohly být Romové zaměstnávání, rozšířit projekty chráněných dílen, domnívám se, že i to je vhodná příležitost k tomu, ale k tomu je potřeba najít ve státním rozpočtu určité prostředky, ne snad velké, no ale pořád je lépe, aby Romové i z těch vyloučených lokalit, kde je téměř 100% nezaměstnanost, aby pracovali, než aby se živili kriminalitou. Podle předsedy krajské České strany sociálně demokratické Petra Bendy je potřeba přijít s jednotným systémem na integraci Romů do společnosti, který se prý vládě ODS vybudovat nepodařilo. Já si myslím, že Topolánková vláda ODS nepřišla s žádným systémovým řešením. Pokud tu věc řešili, tak ji řešili způsobem nebo formou a la čunek, což je pro nás nepřijatelné. A já si nesmírně vážím toho, že takovéto konference probíhají právě na území Ústeckého kraje, protože tuto problematiku je třeba řešit. To není problematika Romů ani nikoho jiného, to je problematika nás všech, co v České republice žijeme, pracujeme a vychováváme svoje děti. Program na integraci Romů mají sociální demokraté zabudovaný do své oranžové knihy. Jeden z jeho hlavních bodů tvoří důraz na zlepšení vzdělanosti Romů. Sociální demokracie má podle mě velmi dobrý programový dokument v podobě oranžové knihy, která se právě zabývá problematikou Romů, respektive vyloučených skupin. A předpokladem realizace je samozřejmě úspěšné volby a za druhé zákon a zřízení agentury, která se bude touto problematikou zabývat, která bude mít právní subjektivitu a která zejména bude mít svůj rozpočet. Jde tedy o to, aby se soustředily kompetence z různých rezortů a aby se využíval právě ten synergický efekt těch soustředěných kompetencí ve prospěch vlastně celé společnosti.